Dobrý den, teď si ukážeme, jak je těžký být televizním reportérem. Dobrý den, dnes na hlavním nádraží se někdo zapálil svíčku, nechal to na plotýnce v kuchyni, nějaký kuchař zřejmě. No, byla plynová plotýnka, nebyla zapálená, unikal ten plyn, pak to začalo hořet a bohužel, no, shořelo to. Dobře, teďka vám si ukážu naši světkyni. Pojďte. Dobrý den. Takže já jsem viděla, že jedna paní z okna kouzí. Prostě to vyvrchlo z okna, já jsem na ní ťukala, ať půjde pryč, a ona spala a říkala, že se nic neděje do dveří a já jí říkám, že jí kouří z okna. A ona říká, že tam má svoje věci a že nevypadne z domu, i kdyby měl zhořet celý bar. No a dál už jsem neviděla. Takže, nashledanou. Z diváckých zpráv Petr Bizek, televize Nova.